Jinan dvoulaločný, ginkgo biloba. Jinan dvoulaločný, často označovaný za živou fosílii, je doložen již z období karbonu a permu v prvohorách. Nejvíce byl rozšířen v průběhu třetihor, a to po celé severní polokouli. Ze všech kontinentů téměř vymizel asi před 3 miliony let. Přežil jen v malých lokalitách v jihovýchodní Číně, odkud se dostal v roce 1730 opět do Evropy. Dnes patří k velmi oblíbeným dřevinám.